Tady klip jsem a dneska vám ukážu, jak dělat si vlastní merch v Robloxu, ne z internetu stažený, a jak udělat vlastní tričko. Takže jdeme na to. Nezapěchat like a odběr a zvoneček a do popisku vám dám, co budete potřebovat. Takže jdeme na to. Jako první budete potřebovat tady to. Šablu na tričko, dávám to do popisku ke stažení a my se tady tu šablu takhle se stáhneme na fofr, dáme si to jako PNG, ať se nám to líp dělá. To vidíte, tady to už tam máme přidaný, takže tady to vidíte. Takže otevřeme si paint.net, to vám dám taky do popisku ke stažení. Paint.net má to takové logo a takhle to rozklikneme. Tak nám vyjede taková kolonka nebo takhle plátno, co to vyslovuje, jo. Tak, a my ty dáme otevřít a tady dáme, kam jsme si to uložili, a zase uložil na plochu, tady dáme, já si dám plochu, files, a vidíte, tady to máme. A tady vidíte svůj šablonu, co budete tady mít. Takže, doporučuji vám tady vymazat nebo zabarvit tady to všechno nějakou vlastní barvu, a to například dělám třeba zelenou. Takže jo, až to teda udělám, tak sám ozbu. OK lidi, udělal jsem tady takový triko, okay, rychlý tričko. No, tak když to teda máme, tak si tady dáme soubor a dáme tady uložit jako. Počkej, dáme tady soubor uložit a tady dáme OK. Tak, tyto tričko máme uložený. Tak, a teďka zapneme a vidíte, tady máme to tričko, je to vidíte. A tady zapneme prohlížeč a napíšeme roblox.com/home. Tak, až teda zapnete teda Roblox a tak když se zapnete Roblox, na začátku budete Roblox poprvé, tak tady máte nahoře create, na to kliknete. Tak. A tady dáme dashboard. A tady dáme avatar items. A tady dáme filtry, zvolíme tady classic shirts. Tak, tady dáme upload as yes. Tak. A tady máme takový menší údaj nebo informace o tričko, bylo taky dobré. Tak, já tady tričko vyhodím. Ale to není ono. Já mám naplšen. Jo, tady. Ano, tady vidíte tričko. A tady si to jak pojmenujete, tady napíšu Red and Black Shirt. Tak, a tady si něco napíšete. Napíšu tady New Shirt. Tak, a tady jestli máte Robuxy, nebo jestli nemáte, tak nezoufejte, ukážu vám, jak udělat, nebo nezoufejte, už tě, no, dostanete do Robuxy, ukážu vám, jak a kdy, nebo pardon, blbě, takhle to řeknu, takhle to prostě řeknu jinak. Jestli nemáte Robuxy, tak bohužel toto video vypněte, a pokud máte Robuxy, tak tady dá upload for 10 Robux, a tady se zeptá, jestli to chcete doopravdy uploadovat, jak to vidíte. Když se vás chcete doopravdy zeptat, jestli to fakt chcete doopravdy strhnout. A tady dáte upload for 10 Robux. Tak, už vám to zatím bez pracovávat. A chodilo mi takovou chybu. Ouej. OK. Víte co, tak asi použiju si internetu, to bude asi lepší. Ne. Zkusím to tak vyřešit. A až to půjde, tak se vám ozvu. OK lidi, dal jsem si teda jiný tričko, protože mi to tak nešlo. A já jsem to dělal teda z internetu, bohužel, omlouvám se. A já jsem to teda poslal přes internet, to tričko. No to nebudem řešit, takže se moc omlouvám, takže se to prostě stáhnu, no. Nevadí. Tak když takhle to tričko máte, tak si děláte upload for 10 Robux. A tady se ještě vás zeptá, co chcete dobrý uploadovat. Takže jdeme na to, jdeme upload for 10 Robux. To je divný. To je reálně divný.
Tak počkejte, já to ještě jednou zkusím vyřešit. Pokud to nepůjde, tak to vzdávám. Ale nevzdávám to, prostě udělám všechno pro vás. Takže jdu to zkusit, až mi to půjde, tak sám ozvu. Jo, až jsem zapomněl zmínit, že si to můžete dát i do grupky, do různých, do grupky, jestli máte, nebo do účtu. Já se to dám do grupky a jdem to teda uploadovat. Takže, ano, vytvořil jsem si nový tričko, protože mám tam to taky rozbitý, ale napíšu Blue Cerper Shirt. Tak. Ano, tak už vám to uploaduju. Tak, to není to stačí, že mám přes mou úplně aplikaci, jsem to udělal. To taky můžu vám, dát do popisku. A stačí to jenom upload for 10 Robux. A takže se vám ještě jednou optá. Teď už to omílám po druhý, omílám. Po čtvrtý, po třetí. Takže se pak ptá, jestli se to doopravdy uploadu. Takže já řeknu, už to natáčím. Jo. Tak se to ještě zeptal, jestli se chcete upload za 10 Robuxů. A vy dáme, nebo my dáme upload za 10 Robux. A vidíte? Oh, aha, počkej. Počkejte, kam to zmizlo, lidi. Tady, tak. A vidíte, máme tady to tričko. Nebojte se, tak to bude načítat, protože to ještě musí Roblox ověřit. A jestli chcete za tato tričko prodávat jako a takhle, budu muset, jestli nějaký koupíte, děkuju. A jestli chcete jak to tričko dát za Robuxy, tak si tak to podrží, ukážete a dáte tady tři tačky, nebo pardon, kliknete na to. A dáme tady on sale, tady se zadáte jakkoliv chcete prodávat. Já to budu prodávat za 5 Robuxů, za 5 Robuxů. A tady máme publish, vidíte, shirt uploaded, nebo z něj byl uložený. A až se to lidi na tím mám načte, až to tím bude načetlý, tak sám ozvu. Pecka lidi, už to tady vidíte. Metričko tady mám uploadovaný. Jo, vidíte metričko. A my se jdeme do Robloxu, jestli tam je doopravdy vdaný do Roblox skupiny. A mrkneme si, to fakt rádně strhlo Robuxy. Ano, strhlo mi to Robuxy. Pecka. A my se páme do naší grupky. Jestli tam je doopravdy uploadovaný. Tak. A tady dáme store. Jo, že jsme obnovit. Možná jsme nedostal ban. Jo, možná musím chvilku počkat, až to zase uploaduje do grupky. Tak až to bude uploadovaný, tak sám ozvu. O jo, pardon. OK lidi, a vidíte, že už tady mám uploadovaný tričko. Bohužel jsem měl menší lag, to se z toho nevyčinout. Ale bohužel nejvíce v grupce, takže vám ukážu takhle. Jíte bice z grupka, item ovnat, má to konci ovnulutý. Teď se můžeme zkusit na sebe, jak to vypadá. Jo, vypadá to hustě. Jsem rád, že můžeme ještě vyzkoušet na taky různý postavičky, například na noob. Jo, vypadá to hustě. No nic lidi, jestli se ty menší tutorial líbí, se dát like, odběr zvoneček, když přijdete další video, a jsme Discord mezi kripecinama, teď jsem rozloučen, takže čus lidi.